Takže čičoji, mé jméno je Dora TV a já vás vítám u nového videa. Tak jo, jsem tu zase já a po měsíci možná už tady zapomněli, což doufám, že ne. To nevadí, ale dneska tu máme další videjko a dneska to bude na téma fidget spinner. Další exkluzivní trend, co teďkon letí, je tento fidget spinner. Tady ten fidget spinner. Všichni o tom teďkon píšou, všichni to mají a jo, dneska si o tom povíme pár informací. Tak jo, dáme tu top 5 zajímavostí o fidget spinneru, nazvem takhle to video a jdeme na to. Tak jako první informace je, že Catherine Hettingerová založila nebo vytvořila fidget spinner a vytvořila to kvůli svým dětem, aby si dcera měla s tím hrát a když viděla, jak na ulici házejí kameny nezletilí puberťáci, tak se rozhodla vytvořit tento fidget spinner. Takže tak. Tak a druhá informací je, že tato hračka je za účelem pomoci autismu, což je nemoc, a nebo ADHD, hyperaktivitě, aby je to aspoň na chvilku zabavilo a sklidnilo, ale vědci říkají, že je to spíš nesklidný, že spíš to dělá bordel, takže nevnímají a soustředí se jenom na tu hračku. V roce 1993 si dala patent na tuto hračku, jak jej nazvala spinningová hračka. Tak jako další informaci tu máme, že v roce 2005 přišla o patent své hračky, protože neměla pouhých $40 na to, aby obnovila svůj patent. 23. prosince 2016 vydal Forbes článek o tomto fidget spinneru a poté v březnu 2017 začali uživatelé sociálních a multimediálních sítí nahrávat videa, jak dělají triky s fidget spinnerem a takhle se to dostalo k ostatním a teď je to populární po celém světě. Jinak myslím si, že to je trend na takovej poprázdňák, plně už si s tím nikdo nebude točit, možná už teď už si s tím nikdo netočí. Já si s tím furt točím, mě to přijde jako fajn věcička. Víte co, taková pohodlná na klid. Je to přijde akorát. No a to je všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám toto video líbilo, povídáno, můžete dát like, odběr a nezapomeňte sdílet a dal bych pro tohle video nějakou hranici lajků, dáme 50 lajků, takže tak. Jo, jinak mimochodem děkuji u minulého videa s Kazmou, nebo nebylo to s Kazmou, bylo to prostě prostřeno, se dali neuvěřitelných 3300 zhlédnutí, myslím, že už tam je, za což vám moc děkuju. A to bude všechno a mějte se a čus!